V letošním roce si připomínáme kulaté výročí odchodu sovětských vojsk, který proběhl až v roce 1991. Ale také si zároveň připomínáme to, jak přišly ta okupační vojska v srpnu 1968, co to všechno pro nás znamenalo a co si z toho máme odnášet. Je to událost pochopitelně, která byla velmi traumatizující, velmi dramatická, přinesla několik stovek obětí a několik tisíc osob, které byly zraněny. A jsou to věci, které nesmím zapomenout. Nesmím zapomenout, jak ty mrtvé, jak ty zraněné, nesmí zapomenout ani na ty zrádce, kteří z řad Čechů a Slováků pomohli té okupaci a udržovali mimochodem více než 20 let ten normalizační komunistický totalitní režim, který nás tady uzurpoval až do konce roku 1989. Myslím si, že žádný politik nemůže bagatelizovat tyto události, nemůže podporovat zapomínání, které dneska u nás je. Naopak bychom měli podporovat to, aby se o tom opravdu objektivně začali studenti, žáci učit na našich školách. Je to něco, co nás ovlivnilo a bude ovlivňovat do budoucna. Myslím si, že je to srovnatelné vlastně s březnu 1939, to znamená s okupací ze strany hitlerovského Německa. Neseme si to sebou a nesmíme zapomínat.